Vypadá to, že se Quentin rozhodl začít s malováním. To je pěkná modrá barva. Jsi šikula, Quentine? Jde ti to docela hezky. Ty, a to je docela zabavná činnost. Kapka barvy kápla Quentinu na obličej. A on zůstal v klidu. Naopak ho to inspirovalo na kapku lušťárny. A co tam má Mary? Když budeš motlokem na nechty, tak to doděláš, až ti bude 90. Mary už to taky asi pochopila. No nebo se inspiroval Quentinem, který už to má hotový. Mary má nejen soutěživého ducha, ale také nějaký nápad. A ona se rozhodla pokrýt dům nějakou růžovou látkou. Moc originální a moc chlupaté. Já jsem jako na obláčku. A Quentin se prozatím rozhodl dál tvořit. A teď přidává do své modré barvy kapky bílé. A nějak se pozornil a zamazal Mary. A Wednesday taky. Ojojoj, s ní lepší se nezahrávat. Quentine, zachraň se. Pro nás je tě strašidelná ruka. Naštěstí se schoval na střeše. To je dobrý nápad osvojit svoji záchranu a dokončení malování tvého domu vyvěšením vlajky. Zdá se, že Quentinu se ale pořád nelíbí, jak jeho domeček vypadá. Ale už něco vymyslel. Maluje bílou. Jsem zvědavá, co z toho bude. Tyjo, to je fotbalový míč. Velmi originální, Quentine. Co chce asi Mary s mýma srdíčkama dělat? To hned zjistíme. Ozdobila mi střechu. To vypadá fakt neobvykle a velmi stylově. Ale příště buď opatrnější, Mary. Střecha je krásná, ale moc kluská. A mimochodem to srdíčko vypadá nádherně. Quentin se taky rozhodl osobit střechu, ale rozhodl se to udělat samolepkami. A co to druhé okno? Vypadá to, že basketbalovému míči něco chybí. Quentin má řešení. Basketbalový koš. Vypadá skvěle a tak sportovně. Mnohem zabavnější ale hrát s opravdovým míčem. To nebyla nejlepší trefa. Vypadá to, že Wednesday nemá moc ráda sport. Jsem si jistá, že příště už Quentin bude opatrnější se sousedy. No a Wednesday se taky rozhodla vylepšit svůj domeček. Není to ta nejjasnější barva, ale v jejím stylu. Mříže na oknech? Jo, tomu se vůbec nedivím. Co asi Wednesday ještě vymyslí? Ruka donesla meč? No co jí bude? Jo, takhle může zbyt střechu jenom Wednesday. Zdá se, že napadlo něco skvělého. Jo, ty hodně svý oči vlekaly Quentina. No ale konec konců jsou všechny domečky ozdobené. Co znamená, že pokračujeme dál. Tak, Wednesday se rozhodla začít s oštěpem. A ozdobou z netopíru. No, je to svým způsobem krásný. Co bych si bez té ruky počala? To jo, věrný pomocník i Girlandu pověsí, i kytky donese. Vy jste si nemyslela, že to nechá jenom tak, že jo? Já osobně si myslím, že ona má děsivé ozdoby úplně na všechno. Tak a na co jí budou lopatá kosti? Ona je opravdu zasazuje do hlíny? To je fakt zajímavý. A teď je zalévá? Bojím se si představit, co z toho vyroste. Bože, co jsem měla za ruce? A tohle je poštovní schránka v podobě hrobu. Jo, Wednesday má opravdu jedinečný styl. Strašný, ale přece jen styl. Quentin se rozhodl vyzdobit svůj dvůr pomocí pálky. A už sympatičtější girlandy. Být sportovnější to může udělat jenom na malování trávníku.
nechápete? Teď to uvidíte sami. Podívejte, to je skutečné fotbalové hřiště. A zdá se, že Quentin pochopil, že tomu něco chybí. A tady jsou fotbalové brány. Tak myslím, že je na čase vyzkoušet ten parádní nový dvůr. Quentine, my ti fandíme. Gol, gol, gol! A tohle je dokonalá trefa. Gratulujeme, Quentine. Ups, náš šampioneček ani něco zakopl. Je to malý opadkový koš. Ale s Quentinou vynalezivostí se rychle promění na poštovní schránku v podobě žáby. Tak, co tam je s Mary? Mary se rozhodla začít s poštovní schránkou. Ale ne, všechno je tak jednoduché. Ona ji ozdobí a vyrobí větoru plameňáka. To je tak kreativní a krásné. Chápu, co bychom dělali bez pošáků Huggy Wuggy. A tohle růžové srdíčko bude mít Mary místo květinky. Skvělým doplňkem bude růžový stožár. A girlanda z růžových srdíček. A na trávník může dát deku. Rozložit na ní nějaké polštářky. A s radostí se na ně odpočinout a psát si svůj deník. Jediné, co může pokazit tuhle idolku, je Quentin a jeho míč. Jejda, vypadá to na konflikt mezi sousedy. Benzdy je to úplně šumák. To má svoji spokojenou atmosféru. No a jasně, že je to pohodlné, když máš ruku, která ti sama nosí koktejly. Tak, nastal čas se vrhnout taky na interiéry. Tyjo, tady se toho dá tolik vymyslet. Tak, uvidíme, co udělá Wednesday. Ona se rozhodla začít s malováním. Jasně, že černou, jak jinak. Vypadá to strašidelně, takže to pro Wednesday to pravé. Teď trochu ozdob v podobě netopíru. Kostí. A pavouku. Podívejte, ruka má také svůj vlastní domeček. To je tak milé. Teda strašidelné. Dále se Wednesday vrhá na nábytek. Stůl udělala z pneumatik a ozdobila starou lucernou, lepkami a rostlinami. A do druhého koutu dala ještě jeden černý stůl se starožitným svícnem. A na co jí bude kladivo? Já chápu. Co bychom si počali bez téhle girlandy a pavoučinami? S pavoukem. No, bylo by těžké se přestat toho místo bez vyštecké koule. Nesmíme zapomínat, že Wednesday má zajímavý způsob komunikace s rodiči. A my taky zdravíme rodinku Adamsových. A co tam má Quentin? Začal taky s malováním. Nemám pochyb o tom, že jeho dům bude jasnější než ten Wednesday. Taky se rozhodl předat pár samolepek. Nemůžu se dočkat, až zjistíme, co dalšího chce nalepit. Zdá se mi to, nebo to jsou kostičky z Lego? To se nedozvíme. Tahle figurka velkého Lego človíčka nenechává žádné pochyby. Jen se podívej, tak je to neobvyklé a pohodlné. Quentin z Lego vyrobil věšák a držák na nabíječky a sluchátka. Je to moc krásné a moc kreativní. A co dělat se zbytkem dílku? Jo, musí se nasypat do rámu s Lego človíčkem. Lepší ložiště se ani nedá vymyslet. Quentin chce taky na stěnu trochu ozdob z Minecraftu.
a do rohu dole dynamit. Souhlasím, Quintine. Pohodlný fatboy nebude na škodu. Minecraft se na něm bude skvěle hrát. Quintine, nezdá se, že je tu nějaká tma? Naštěstí Quintin má super lustr v podobě skejtu, který se do interiéru skvěle hodí. Zbývá zašroubovat žárovku a... ať je tu světlo! Wow! No co, zjistím, jak se má Mary? Ona vybrala na malování krásnou růžovou barvu. Proč se to vůbec nedivím? Vypadá to, že Mary se práce opravdu nadšená. No a jasně se trochu unavila. Páni, ty jo. To je ta nejhezčí výzdoba, jakou jsem v životě viděla. Souhlasí Mary. Chlupaté to musí být nejen zvenku, ale i zevnitř. A chlupaté zrcadlo v podobě králíčka je právě moc milé. A na protější stranu Mary postaví skříň. Mně se to tak líbí. Ale něco tomu chybí. Ale co? A tohle je ono. Plakáty s jednorožcem na zdi budou vypadat perfektně. A co je tohle? Mlyny sporák? To bylo nečekaný. A poslední úprava? Svítící girlanda. Wow, Mary už upekla sušenky na oslavu dokončení renovace. Rozhodla se udělat čajový dýchánek se svými Huggy-Wuggy. Myslím, že nebudou moc naštvaní, že dostali menší porce. Já se vás teďka postarám, milí hosté. Tady máte čajíček. To je dobrota. To jo. No, všichni by se byli domečky, což znamená, že jdeme dál. Mary teďka asi chce postavit domeček pro svého maslíčka. Tyjo, podívejte se, jak je doba škrábadlo. Wow. Jsem si jistá, že kočička bude mít velkou radost. A tenhle krásný jednorožec bude jí nejlepším kamarádem. Ale to ještě není všechno. Co bychom si počali bez závisného chlupatého lehátka? Mary se ještě rozhodla vyrobit krásné závěsy. Ty jo. Jo, líp se to nemohla myslet, Mary. Je to moc pohodlný domeček, jen poslouchej, tak sladce vrní. Mary, co je? Jo, teď už to chápu. To je krysa. Ale ne leda jaká krysa, ale Quintinův mazlíček. Je na čase zjistit, jak Quintin vyzdobí svůj domeček pro svého mazlíčka. Sportovní výzdoba? No jak jinak, bez toho by to nešlo. A ještě sportovní vybavení? Quintine, jsi si jistý, že Krysa bude trénovat údery? Milované ceny, míče? No a konečně něco pro mazlíčka. Kolo? A postýlka v podobě mašinky. Jsem si jistá, že kdyby byl Quintin menší, sám by rád žil v takovém domečku. Ale jak je vidět, jeho Krysa je taky nadšená. Zejména z postýlky autíčka. Hele, Krysičko, teď to můžeš i spát, i jezdit. Jojo, já vím, že si tvůj nový pokojíček moc líbí. A jak se má Wednesday? Jasně, že Ruka taky chce, aby její domeček vyzdobili. A Wednesday začíná s portrétem. Pak pokládá vanu, postýlku a několik laků. Ta je starostlivá. No Ruko, nastal čas převzít nový domeček. Vypadá to, že na ní to lekr udělal dojem. A posel se ukázala být docela měká. No, asi nastal čas na večerní manikúru. Mary se rozhodla jít večer na svůj dvůr a sledovat svůj oblíbený kanál. A jak je známo, společné sledování vždycky spojuje a dokáže usmířit i takové sousedy.
hrdinové sledují videa, tak nám dejte like, sledujte náš kanál a koukněte se na nepovedené záběry z natáčení. Ahoj, ahoj! Páni, holky, podívejte! Tak to je super! Ahoj, holky! Budeme se učit společně. Navrhuji, abychom si vybrali postele. Já si vezmu tu spodní. A já si zabírám tu horní, jak jinak. Líbí se mi to. Oj, nechala jsem si dole kufr. Jak ho mám dostat nahoru? Možná je čas na trochu magie. No tak, leď ke mně, můj mráčku. Paráda. A teď zbytek. Mé milované propisky. Sešity. Super. No, zbývá ještě deka. To bude těžký. No, pojď sem. No, ještě trochu. Pojď ke mně. Oj. To jsem asi přehnala. Fuh. To fakt bylo vtipný. Smějte se, holky, jak chcete. Alespoň je moje posilka hezčí. No je čas, abych si taky vybalala věci. Tak, podíváme se. Ups, jak jsem sem plavala, úplně se mi rozmočil kufr. Co mám dělat se svými věcmi? Ach jo. Myslím, že ti můžu pomoct. Tak, počkej chvilku, tvoje věci za chvíli budou suché. Jo, super, díky. Ale asi se tu něco pálí. Moni, to se asi trochu přehnala. Ach ne, mém zapisníku je taková obrovská díra. Fakt díky za pomoc. Oj, nechala jsem se asi trochu unést. To se mi stává. Všimla jsem si, že tu nejsou žádné rostliny. Je čas to napravit. Dám sem trochu kytiček. Řekla jsem trochu. Kam rostete? Stop! Nechte toho! Tak, vraťte se zpátky do kufru. Budete tam sedět, dokud se nenaučíte chovat. Tak, seďte v klidu. Co děláte? Tak a je to. Zatím budete pod postelí. Ups, nevšímejte si toho. Je čas, abych se taky vybalal kufr. Jak znám svou zítlivou povahu, vždycky se svou beru jen to nejdůležitější. Ahoj, kamaráde. Na co ti bude hasičák? Hepči! No a je to. Holky, nebojte se. Vím, co v takových situacích dělat. Hned to napravíme. Tak a je to. To už je mnohem lepší. Na maličkosti nehleďte. Důležité je, že oheň je hošen. A tak už chápem, na co ti byl ten hasičák. A to se ti stává často? Nebojte, všechno má pod kontrolou. Mám krásnou postýlku. Je měkká jako skutečný obláček. Taky miluji svůj novou postel. Taky se mi všechno líbí. Podle mě se mi to fakt povedlo. Ty chobotnice budou připomínat oceán. Podle našeho rozvrhu jsou první hodinou zákony magie. Je čas jít do školy. Holky, přijďte včas. První hodina, to je zrušující. Už jsem nachystaná. Uvidíme se ve škole. My už jsme taky na cestě. Tak co, Moni, jdeš už? První den nesmíme přijít pozdě. Jaká asi bude naše učitelka? To mě fakt zajímá. A co budeme dělat? Vítejte ve škole kouzel. A vy už jste tady? Já vás budu učit zákonu magie. Wow, to je nádhera. Děkuji, děkuji, holčičky. Jess, pojď k tabuli. Já? Jste si jistá? Ale já nechci.
No dobrá. Ukaž nám, co umíš. No tak, čekáme. Co umím? Jo, hned. Sledujte. Teď budu ovládat tyhle bubliny. Zajímavé. A co dál? A taky si můžu žonglovat. Může zvedat? Ještě víš. Oj, ne tak vysoko. Ty bubliny mě poslouchají. Co se to děje? Co jsi to udělala? Ups. Musíš se ještě hodně učit. Sedni si. Grace, uvidíme, co dokážeš ty. Jo, jsem ready. No tak, překvap nás. Dobrá, teď udělám malé tornádo. Tak. A ještě ho můžu zvětšit. To není špatný. Ale myslím, že to by stačilo, Grace. Grace, zastav to. Nech toho. To tornádo nás zničí. Já ho nemůžu zastavit. Neposlouchá mě. Paní učitelko, držte se. Kde jsem? Kdo jsem? Co se to stalo? Ups, myslím, že radši půjdu. Grace, kam jdeš? Já jsem s tobou ještě neskončila. Moniko, pojď v tabuli. Teď vám ukážu, co vím já. Začnu s něčím jednoduchým. To není špatný. A co takhle něco těžšího? Jasně, že. Líbí se vám to? To je dobrý. A ještě to ohnivé srdce můžu poslat vám. Ale buďte opatrná. Ahoj, už je pozdě. Teď vypadáte jako spálený toast. Tak to by stačilo. Došla mi trpělivost. Tak já už asi půjdu. Já vám taky chci ukázat, co umím. No dobrá, horší už to být nemůže. Hned. Ještě trochu. Asi bych radši měla zmizet, než se něco stane. To je velkolepé. Krása. Úžasné. Aj, co se to děje? Jděte ode mě pryč. Nechte mě. Tak to byla poslední kapka. Oj, paní učitelko. Zvoní zvonek. Tak to bychom měli jít. Uvidíme se zítra. Jo, musíme jít. Sbohem. Holky, stůjte. Osvobojte mě. Holky. Jak se vám líbil první školní den? Myslím, že jsme se to užili. Absolutně s tebou souhlasím. A mám nápad, holky. Uděláme si večírek. To je parádní nápad. Dám si diskokouly. Trochu to tady ozdobíme. A můžeme se bavit. Wow, Sophie, to je úžasný. Jo, nemám špatný nápady. A ještě hudba. Super, to je sranda. Holky, a co takhle sladká pochoutka? Co může být lepšího než sladká vata? A teď je ještě lepší. To byl skvělý nápad, Grace. Ale já myslím, že to chce ještě něco k pití. Abrakadabra. Koukejte, barevné sladké koktejly pro super dívky. Dejte si. Paráda. Holky, mám taky něco. Popcorn. Neudělám, dejte mi chvilku. Miluju popcorn. Oj. To jsem asi trochu přehnala. No nic, to nevadí, ale byla to sranda. Zdá se mi tak krásný sen. Dobré ráno všem. Hej, co to k čertu je? Proč je to tu všechno zarostlé? To je snad kvůli mé nové image? Ježiši. A jak mám chodit s tímhle ocasem? Padám! Tyhle listy jsou všude, to je hrůza. Musím se rychle umýt.
a zbavit se toho porostu. Fuj, to je hnus. Nechci to na sebe mít. Wow. Koukejte, co teďka dokážu. To je skutečný zázrak. Tyjo. Podívejte se na ty kytky. Jo, teďka bude ještě hezčí. Začíná se mi ten můj nový vzhled líbit. Až na to, že pořád nemůžu chodit. Tu jsem hezky spinka. Zvláštní. Co je to za smrad? Požár! Jak se to mohlo stát? Je to všechno proto, že jsem teďka moc skápaná. Musí ten požár okamžitě uhasit. Tak a je to. Jo, to bylo ofous. Ježiši, a co se to děje s mýma rukama? Páni, nevěděla jsem, že toho dokážu. Oj, a je ta těžké se držet na nohách. Ještě jsem si vůbec nezvykla. Zvládla jsem to, nespadla jsem. Pane bože, hlavně by to tu neschořelo. Ježiši, myslím, že už je pozdě. Ach jo, zase ten oheň budu muset uhasit. Už je to nebaví. Já jsem ve vzduchu. Nemyslela jsem si, že budu první letající mořskou panou na světě. Mimochodem, teďka umím taky ovládat vzduch. Podívejte. Jo, dokonce umím vyčerat malé tornádo. Super. A tyhle rovné vlasy se mi fakt nelíbí. Jasně. Mohla bych se natočit sama. Tak, to je co? Já jsem stejně tak krásná. Kluci budou koukat ve škole. A ještě mám krásný ocásek. Co je ještě tohle? Já spím. Dobré ráno, světe. Já jsem tak tvrdě spala. Paráda. Hej, co je to na mě? Fuj, nějaký bordel. Připadám se, jako mi vytáhli z mořského dna. A ty vlasy, to je hrůza. Ale to nevadí. Svůj vzhled napravím během chvilky. Teď jsem opravdová kráska. Jak se vůbec stojí na tom rybím ocasu? A ne, já spadnu. No a je to. Sušila jsem si ty vlasy úplně zbytečně. Budu se je muset vyfoukat znova. Ukázalo se, že je fakt těžký být mořskou panou. Jo, to koukáte, co, kluci? Jsme tak nádherní. A děláte správnou věc. Natočte si nás, dokud vás necháváme. Ty jo, holky, vypadáte prostě neskutečně. Co je, to je. Jo, máš pravdu, Sofie, jsme tak krásné. Ježiši, už zvoní zvonek. Takže je čas, abychom šli do třídy. Jdeme. Nenávidím ten ocas. Ach ne. Jste tak krásné a tak vtipné. Otevři se už, dělej. Hloupá skřínka. Nemám sílu ji otevřít. Jasně. Vím, co mi pomůže. Někdy se mi ty moje nové schopnosti fakt hodí. Ojoj. I když, trochu jsem to přehnala. Chtěla jsem otevřít jen tu svoji a ne všech ostatních. Jen jsem se chtěla vzít svůj deníček. Ach jo, doufám, že mě někdo neviděl. A doufám, že to nejsou kamery. Tak já už půjdu. Hop, hop, ještě trochu. Tak, konečně jsem tady. Ahoj, Quentine. Doufám, že ti nebude vadit, když se sednu vedle tebe.
A mně už to je jedno. Moje oblíbená květina umírá. Podívej, už ani nezbyly skoro žádné listy. To není dobrý, ale já ti můžu pomoct. Podívej. Teď se to květině vrátí její krása. Můj bože, Lily, to je skutečný zázrak. A to není všechno. Můžu to udělat mnohem víc. Koukej, hnedka to bude. Wow, Lily, to je krása. O tom jsem nikdy životě ani nesnil. To je tak obrovská. A ty kvítky, to je nádhera. Moc ti děkuju. A co dalšího s ním můžeš ještě udělat? To hned uvidíš, bude ti to moc líbit. Tak to už je moc. Mě to děsí. Nech toho, prosím. Já se teďka nemůžu ani pohnout. Co jsi to udělala? Ach jo. Ups. To stačí, Quentine, už mi neruš. Musím se učit. Tak, tak, tak. Ahoj, Sophie. Odkud se vzala ta voda? Padám. Ježiši. Ježiši, kluci, co je to s váma? Ups. O čo jsi tak pomácení? To všechna ta voda na podlaze, víš? Voda? Jo, neudělal jsem to schválně. Hej, to ale není důvod, aby se mi to ohrazovali. No dobrá, ti po vašem. Tahle značka pomůže zachránit spoustu životů. Ach jo, jdu se učit dál. Stejně, mám tak skvělého medvídka. Ale mohla bych mu dělat lepší doupě. Vím o někom, kdo mi s tím může pomoci. Dělejte, dělejte víc napravo. Pane staviteli, mohl byste mi pomoci? Mohu vám dokonce zaplatit. Nejdříve si uděláme menší bitvu. Bitvu? Já tě hned porazím, jsi holka. To se ještě uvidí. Dělej, musím. Jo, to bylo až moc snadný. O kolik jsem prohrál? Nechci žádné peníze. Jen mi pomoct trochu vylepšit tuhle mojí postýlku. Žádný problém, pojďme. Tady je. Můžete mi pomoci? Jistě, že jsem přece Quentin stavitel. Hned všechno udělám. Co se to tu děje? Můžu se podívat? Ne. Tak ještě chvíli a mám to. Tak koukejte, je to hotové. Myslím, že to povedlo parádně. To si pište, že ano, děkuji mnohokrát. Pane stavitele, mohl byste mi také pomoci, prosím? Nemám čas. A jestli vám dám svého méďu? Méďu? Pak ano. Hned se pustím do práce. Vždycky jsem chtěl plyšového růžového medvídka. Ten je tak pěkný. No, vrhneme se na to. Tohle bude opravdu skvělé. Hotovo. Tak, kamaráde medvěde, je čas, abychom se s tebou začali na oběd. Tyjo, to je paráda. Tolik plyšových hraček se sem vejde. Škoda, že už tady není se mnou. Možná ho ještě stihnu zabrat? Pane staviteli. Ne, už je pryč. A můj medvěd je stále se mnou. No. Musím si udělat velkýho kámoše, který mě ochrání. Myslím, že tenhle pytel mě pomůže. Zbývá už jen ho zdobit. A s tím mi pomůže tenhle tradiční papír. Nádhera. No, to mám hezký uši. Zrovna jsem tě vyrobila, ale už tě mám tak ráda. Co se to děje? Teď je tady všechno od plyše.
Můj kamarád. Chtěla jsem si udělat měkký křesílko, ale moc silně jsem ho objela. Nemáš se svými kamarády a křesílkami štěstí. Mimochodem, udělat si pohodlné místečko po sezení je dobrý nápad. Myslím, že jsem konečně našla vhodný pytel. Promiňte, pane uklízeči, ale já tenhle pytel potřebuji mnohem víc než vy. Co se to děje? To je tma, nic nevidím. Kdo to udělal? Nikdo tu není. Zvláštní. A ten pytel může naplnit čímkoliv. Proč do jim třeba nedat odpadky? Stejně do něj nepolezu. Hotovo? Super. Jo, akorát o tom zápachu si nepřemýšlela. Ale vím, jak to napravit. Bomba, to je skvělý místo. Zvlhčovač vzduchu je velmi užitečná věc. Je zdravý prospěšný a můžete si ho pomocí udělat duhu. Super. Duhu, která ti bude sedět přímo do očí. Víš co, to bylo šeredný. O, právě jsem dostala další skvělý nápad. Už to skoro mám. Vaše tetování bude svítit ve tmě. Skvělý. Přesně takový inkoust potřebuju. Myslím, že by nikomu nevadilo, kdybych si půjčila jednu banku. Tak pokračujeme. No a je to, kamarádi, musím už jít. Mějte se. Spletla jsem si barvu. Odpusťte mi, prosím, ale vaše tetování je teďka růžový. Pěkný, miluju růžovou. Uf, prošlo to. Chystám se udělat něco opravdu skvělého. Nikdo jiný takovou výzdobu v pokoji určitě nemá. Začneme. A co to je? Řekni mi to. Nepleť se mi do cesty. Teď se můžeš podívat. O, tam nic není. A, úplně se zapomněla zasnout světla. Ty jo. Super. Emo, teď si podobná muži. Knír? Ne, tak potřebuju světlo. Super. A plakát Jokera bude mnohem lepší než ta pětomá kresba. Našla jsem si nového koníčka. Od teďka budu roztleskávačkou. Jsem krásná, umím tančit. Jo, Suzy má fakt talent. Podívej se na můj klobouk. Myslím, že mi sluší. Taky potřebuji nějakého koníčka. Kventine, ahoj, mohl bys si počít rukavice? Taky jsem se rozhodla, že se budu věnovat boxu. Jasně, ale proč box? No víš, poslední dobou se mi chce nějak prát. Počkej, já taky potřebuji ty rukavice. Ruce pryč, můžu teďka praštit. OK, no kam jdeš? No a našla jsem si koníčka, budu boxovat. Koule, jsi mrtvá. Tu máš. Z tebe je boxer tak jako ze mě roztleskávačka. To bolí. To vůbec není vtipný. A já umím boxovat, jenom jsem nečekala takovou odvetu. To je dobrý jablko. O, a taky jsem našla vhodný místo pro odpadky. Co to děláš? Tak chytej moje odpadky. Víš co? Tohle už je moc. A proč je ta kamera tak vysoko? Ve skutečnosti jsem nižší. Emo, jsi v háji. Co se stalo? Tyhle šaty vůbec nesouší. To je hrozný. Suzy, měla by si se vidět.
To je noční můra, vypadám jako ty, to je strašný. Tahle zmrzlina vypadá fakt lahodně. To teda. Nemůžu se udržet, abych ji neochutnala. Nevidím nic dobrého na ledové zmrzlině. Lepší jsou chili papričky. Jen si myslím, že nejsou dost ostré. Chce to ještě chili. Hepčí. Promiň. Holky, mohly by se být příště trochu opatrnější? Konečně jsme v kině. S jídlem se tam nesmí. Dejte mi to. Ach tak, tady máte. A moje ruka je celá v plamenech. Co se tu děje? Pomoc! Výborně, Zaku. Co jste to udělali? Jsem kvůli vám celý mokrý. Myslím, že tak se toho chlapíka trochu schladit. A můžeme projít, kamarádi, jdeme. Je mi taková zima. Vypadá to, že jsem asi nastydl. Emo, dej si popcorn. Au, moje zuby. Vypadá to, že náš popcorn proměnil v led. Tak dlouho jsem neměla popcorn. To chutná divně. Jako uhlí. Myslím, že s tím naším popcornem není co tak. Ach ne, je spálený. No, teď mám ruku pokrytou sazemi. Naštěstí vím, do čeho to třít. Co to děláš, Bylo? To nebylo hezké. Vypadá to, že tohle je válka. Emo, chystej popcorn. My se jen tak nezdáme, tu máte. Jo. Zak a Bella mi úplně zničili náladu. Andy a Emma mě zmrazili. Emo, to je pro tebe. Všechno nejlepší k narozeninám. Děkuji. Je čas na naše překvapení. Pojďme ozdobit dort. Dobrý nápad. K tomu použijeme svíčky. Hlavně jich tam dát fakt hodně. Zapaluju. To je krása. Pojďme jí pogratulovat. Emo, ahoj. Ahoj. Ten dort je pro mě. Chci ty svíčky rychle sfouknout a něco si psát. Nejde to. Zkusím to znovu. To je smůla. Andy, pomoz mi. Pojďme na to společně. Oni nás zmrazí. Jej, zdá se, že se mi něco je. Fú, tady je tak dusno. Musím hasit tu svíčku, pak se to určitě ochladí. Co to děláš? Bez svíčky zmrzneme. Nemyslím si. Zdá se, že holky mají problém. Promiňte, já to udělám. Bylo, nezlob se, mám pro tebe něco lepšího. Wow, to je krásné. Skutečný ohnivý krystal. Aha. Já jsem jen zapomněl. Mám pro tebe taky něco krásného. Ledový krystal. Wow! Bože, on je skvělý. Ty víš, jak mě potěšit. Můj krystal je ale rozhodně lepší. Nemyslím si.
Já mám takový hlad. Pizza. Vynikající. Ruce pryč, je moje. Jestli ji nepustíš, zmrazím ti šperky. Co jsi to udělala? To byl můj nejoblíbenější náhrdelník. Ale ne. No, už jsou také v ledu. Já jsem tě varovala. Nenechám to jen tak. Je super, že jsem si dal velkou porci koli. Emo, ty hoříš. Co to děláš, Andy? Zničíš mi účes. Promiň, neměl jsem na výběr. Děkuji, zachránil jsi mě. Konečně si můžu odpočinout. Něco mi k tomu chybí. Jasně, led. Ta ledová koupel je dokonale osvěžující a pozbuzující. Oj, začíná to být nějak horko. Nechápu, co se to děje. Bylo to jsi zase ty? Hello. Ahoj, promiň. Potřebuji horkou vodu na tyhle nudle. Stop! Fu, to je hnusná, že těch nudlích. A podle mě to vypadá velmi lákavě. Ještě to chce kečup. Více kečupu. Nemusela jsem mi ho lít na hlavu. Tomu říkám hudba. Stop, kam jdete? Co se to tu děje? Suzy, co to děláš? Kdo jsou ti lidé? Hele, nalo se mou půlku, dohodli jsme se. Jsou to dělníci a pomůže mi zvelebit můj pokojíček. Zvelebit? Na co je ti tolik dělníků? Vždyť se nechystáš stavit palác. Jak to můžeš vědět? Možná i palác. Jo, pojďte sem, prosím. To je nádhera, jestli tak těším, až se bude hotový. Juchu. Tak co, jak ti to tam jde? Jo, dobrý, ještě chvíli. Hele, dej mi ten plán. Hej, vrať mi ho. Stát se nesmíš. No fajn, stejně už je to hotové. Díky, tady jsou vaše peníze, jak jsme se dohodli. To mi je teda plán, to je hrůza. Já vám teďka ukážu, jak si můžete proměnit svůj pokoj. To budete koukat. Bude to v něku hotové. Tadám! A zada jsem tady bez dělníku. I když ani ten poštář mi to vůbec nechce držet. Co to děláš? Tohle byl můj nápad. Domeček pod postelí. Styď se, ty zlodějko. Hele, nevymyslela si ho ty. Tak mě neobvinuj. Stejně můj pokoj mnohem lepší. Já vím, musím s tím něco udělat. Jess, dovol ti se mě dívat a závidět mi. Je mi to tak fajn. Já se taky udělám super místo, prosím tě. Páni, slovy na hračky. Ten obchod bych měla navštívit. Ruce pryč. Na ní slyš, hej. Jen se můžeš dívat. Fajn, fajn, jen se dívám. Nikomu nedovolím brát moje hračky. A už vůbec ne zadarmo. Páni, tady taky hagi vagi. Ruce. Jo, vzpomínám si. Wow, je to obrovský hagi-vagi? Ty jo. Tolik peněz teda nemám, ale myslím, že tenhle problém vyřeším, dokud se policajt nedívá. Co se děje? Mám pocit, že je něco špatně, ale co? Ahoj, jak je? Mluvící hračka, pomoc! Musím se nutně dostat do své tajné místnosti. To je hrůza.
Doufám, že mi to nikdo najde. A budu si muset odpočinout a hezky se vyspat. Ahoj, Kačenko. Měl bys něco, co jsem právě teďka viděl? To je ale poseroutka. Ale já nejsem zloděj, takže tady jsou všechny peníze, co mám. A teď čau. Suzy, koukej, teď mám taky něco skvělého pod mou postýlku. A je to mnohem lepší než obyčejná deka. Je to Huggy-Wuggy deka. Jo, že jsi trochu divná. Teď je ten správný čas zdobit pokoj plakáty a všelijakými dalšími věcmi, abych to měla utulnou atmosféru. Jo, to by se mi taky hodilo. Haha, můj pokoj právě víc cool než ten tvůj. Ale to nevydrží nedlouho. Já vymyslím, jak pokojíček udělat hezčí. Musím někam zajít. Hello? Co se to tu postavili? Tati, můžu si vzít tu tašku? Ne, chci růžovou tašku, ne batoh. Chci být školačka, ne školák. Díky moc, jsi hodný. Jo, to je krása. Postavili se tu opravdové paláce. A kdo je to? Jak jsem ho? Huggy-Wuggy, to je taky skvělá ochrana proti všem nezvaným hostům. Dobré odpoledne, konečně jsem donesla ten referát. Mohla byste se na ně podívat? Jistě, už bylo na čase, Suzy se konečně začala učit. O, asi musíte mít hlad? Nedáte si jablko? Jedno mi to zbylo. To neodmítnu. Promiňte, to bylo omylem. Příště mi ho můžu dát do ruky. To je moje šance. Promiňte, ale to bylo potřebu víc než vy. Našla jsem ho. Hej, Suzy, kde jsi? A kde je moje tabule? Jak mám teďka učit děti? Tak, hlavně jsem dělal starosti. Znám způsob, jak se sebe dostat všechen hněv. Na, tu máš, zlodějko. Jablko říkáš? To máš to jablko. Teď za tabuli. Monika, Monika je síla. Jess, teďka mě co mnohem lepšího než tvoje plakáty. Na tu tabuli si můžu nakreslit, co chci. Dívej se a záveď mi. Cože? Kde jsi vzal tu tabuli? Na co ti bude? Že teď neumíš kreslit. Že neumím kreslit? Jak se obovažuješ? Ty jsi nikdy nic nakreslila, já ti teďka ukážu. Co to? Hepčí! Haha, tak tohle ti vážně sluší. Jako bys takhle měl vypadat. Fakt vtipný. Kvůli tobě se musím jít umít. Ten nápad se bolí byl prostě geniální. Co může být víc cool než obrovská kresba, kterou můžeš kdykoliv změnit? Jasně, že nic. Zbývá doplnit pokoj různými roztomilými hračkami. Tahle lampička toru jednorožce je super. Lampička? Na co mi byla lampa, když můžu mít celou girlandu? Dívej se, užij si to. Jo, to je nádhera. Páni, fakt pěkně to vypadá. Co mám dělat? Můj jednorožec se teďka vypadá uboze. To teda vypadá. S těmi světilky se to nedá srovnat. Ach jo, co mám dělat? Taky chci něco skvělýho. A myslím, že už jim jde to sehnat. Mám jednoho malého kamaráda. Já jsem Hulk, zlý a děsivý Hulk. Ahoj, Quentine, můžeš mi pomoct? Potřebuju tamhle toho medvěda, můžu se vzít? Mého míšku? Já ho miluju, to ne, to nemůžeš. Po kom jsi tak hodový? Co kdybych ti z ní dal Nutellu, nechceš? Jsem jenom dítě, jasný, ale já si uvědomuju, že je to moc malá sklenice. Ty jsi tak hladový. A co chipsy? Velké Pringles. Pringles? Jo, dám si chipsy, ale to nestačí, chci něco jiného. Ještě něco? Mám tu už jenom kýblík zmrzliny, bude ti to stačit? Páni, jo, dej mi ji. A můžu si vzít toho medvěda? Fajn, jen mi dej mou zmrzlinu. Hurá, moc si děkuji, Quentine. Zatím. Co to je? A kde je ta zmrzlina? Jak mě mohla takhle podvést?
Já si teďka pomstím. Musím hnedka jít do mé skrýše. Koukejte, moji věrní pomocníci, ta holka mě obelstila. Musím si něco udělat. Třeba jí namalovat na fotku knír. Aha. Jsem zlý genius, to si zasloužíš, mazená Suzy. Tak a je to. Asi mu ještě nedošlo, že jsem ho napálila. Ale toho medvěda mám. Konečně si můžu dělat opravdové nebe. Tyhle mráčky mi budou sítit různými barvami. Tak ho to tam připevním. A za chvíli to bude hotový. Tak a je to. To je taková krása. Tak tohle je to pravý. Je to lepší než jakákoliv jiná světýlka. Určitě budu chtít jíst, takže lednička plná různých dobrot neuškodí. Lednička? Jasně. Ale mě taková stačit nebude. Myslím, že vím, kde jen takovou, která se mi bude hodit. Mami, promiň, ale vrát mi to později. Páni, na co ti bude tak velká lednička? Jídla není nikdy dost. Jess, kde je naše lednička? Co se stalo? A kde jsou nachos? Ty byly pro hosty? Co se to tu děje? Kam vše to všechno zmizelo? Nemůžu se ani na minutu odtrhnout. Doufám, že se mi povede zachránit aspoň ten dort. Stůj, dcerko, já viděla, že jsi to ty. Jsem tak naštvaná. Tak a dost. Musím se teďka dostat do své komnaty klidu a odpočinku. Jak se máš, pavoučku? Přišla jsem se zbavit stresu. Měl by sedět, jak je to s tím tyranem těžké. Ale tady můžu všechno zapomenout a odpočívat. To je paráda. To je hned jiná věc. Už mi je mnohem líp. Kde jsi byla? A kde jsi vzala ten dort? Závidíš, protože ty ho nemáš. A co s ním budeš dělat? Pít čaj z Agivagy. Hele, běž pryč. Radši by ses měla podělit se svou kamarádkou. Už mě nebaví tak ležet. Je super mít televizi. Můžeš si dívat na tolik různých skvělých filmů. Haha, Jess, to nemáš, co? Ty jo, no opravdu. Chci televizi, hnedka teďka. Čověče, mám zase nějaký hlad. Asi si půjdu dát něco k jídlu. Doufám, že se nebude zlobit. Protože já rodně potřebuju tou televizi. Táta to pochopí. Oj. Ahoj, dcerko, jak se máš? Ahoj. Nebo jen jsem si všimla, že máš tu televizi trochu nakřivo. No, díky moc. Tak, a kde je moje televize? Ty zlodějko, co si to dovoluje? Kráza bílého dne. Styď se, musím jít do své skrýše. Za to donesla jsem ti pití. Chceš školu? Já asi vím, kde je. No jasný, jako vždycky. Zbavuje se stresu. Zavři ty dveře! Co jsi to udělala? To je tátová televize. Nestydíš se? Já? Ty mě závidíš. Teď se můžu dívat a poslouchat, co chci. Tak, to je nějaká blbost.
A tohle už je dobrý. To je hrůza, nech toho! Já jsem tak unavená, to je nuda. Za chvíli si užiju spoustu legrace. Podívej, co mám. Je to opravdová taneční bitva. Víš, mě kudy porazím. Dívej se a uč se. Nic moc. To já tě vžiku na kopu zadek. Uvidíš. Teď se dívej a uč se. To je tak super. Jo, tohle musím dělat častěji, ségra. Jo, vyhráli jsme. Gratuluju. Musím si to zopakovat, ségra. To jo. Tak pokračujeme? Jo.